Tak nazdar. Čau Exe. Čau Rutej, protože nevím, jestli jsi tady ještě teda, ty jsi šel, říká, jdu si pro jídlo. Takže tebe pozdravím potom ještě jednou teda, pokud tady nejsi. Vítejte všichni u pátečního streamu, na který obecně nikdo nechodí, takže tady nikdo moc nebude. Takže se koukneme na This War of Mine. A uvidíme, jestli přežijeme aspoň ty první dvě hodky, co nás dneska čekají, nebo necelý dvě hodky, řekněme. Já jsem nakonec se mi nějakým způsobem záhadným podařilo opravit tu jakoby diakritiku v té češtině, takže by to možná teoreticky mohlo být česky, víceméně teda některé věci budou anglicky, protože to DLCčko, který se jmenuje War Child, nebo tak nějak myslím, který přidává do hry děti, to znamená dělá z toho ještě větší masakra, ještě větší prostě zápřach na psychiku a na morálku, tak to není přeložený, to znamená, že to tam pravděpodobně nebude. Pak oni jsou tady ještě ve hře potom tyhle ty stories, čekaj, já to dám na velký screen už, ať vidíte, co tam. Tady totiž se na začátku úplně vyberete, jestli chcete klasickou hru, která už teďkom v tuhle chvíli obsahuje i to DLC s těma dětma, a nebo stories, kde když si koupíte season pass, tak dneska vyšly dvě storyčka, kde jedno se jmenuje Father's Promise a jedno The Last Broadcast, které jsou vždycky nějak tematicky zaměřený. Ty taky nejsou přeložený. A ještě jedno přijde, že oni na to pořád jako dělají nějaký obsah. Já mám ten season pass, takže i to poslední budu mít jako to. Tady to funguje tak jako většinou, že třeba vy standardně na začátku si můžete vybrat nějaký postavy nebo tak, jakoby pro tu standardní hru, a tady je to vždycky jakoby daný tím příběhem. To znamená, že třeba tady v tomhle tom vy začínáte prostě jenom jako táta se svojí dcerou. Jo, a nikoho jiného na začátku nemáte. Tady zase nejspíš asi tyhle ty manželé, co jsou na té fotce, nebo co to je, nebo nějaký jako kamarádi možná, nebo tak. Že tam je to daný spíš těma postavama. Jinak nás zajímá to standardní, to zkusíme neumřít. A když by jsme se k tomu chtěli ještě znovu vrátit, tak ono je tady ještě totiž jedna taková speciální věc, že se tady dají dávat postavy přímo pod jakoby custom, i s fotkama, takže to potom si můžem tam dát nějaký lidi z Discordu nebo tak třeba. Takže já to rozjedu úplně od začátku. Jinak tady v té hře v podstatě jakoby jde o to, že jste v nějakém baráku a musíte přežít. Přes den nemůžete ven, protože by vás zabili vojáci, protože se tam furt válčí, v noci jdete prohledávat, získáváte suroviny. Já to dám random všechno prostě. Vůbec jsem neřešil, co tam, vůbec neřeším, jaký postavení, všechno dám random, protože to je prostě úplně jako nejideálnější. A ta hra se dělí prostě na dny, je vždycky den a každý den prostě, čím víc dnů přežijeme, tím líp. Víceméně pokud vím, tak se to ovládá jenom myší, takže jako nepotřebuji ani klávesnici, což je fajn. A tohle to, co tam teďkom přijíždí, je ten náš barák, ve kterém my musíme jakoby fungovat. Očividně tady máme dva lidi, tři lidi, tamhle ještě jeden nějaký týpek dole. Každý ty lidi mají většinou nějaký jakoby svoje slabý a silný stránky. Já teda jakoby znám víc tu deskovku a v té deskovce třeba máš člověka, který je závislý na kafe, třeba, takže musí dát kafe, jinak on upadá do depky prostě a takové věci. Jak dlouho trvalo obléhání, těžko říct. Pěkně jsem to opravil, tu češtinu. Když každý den bojujete o přežití, město je zamořené ostřelovači, bombardování záležitostí skoro každé noci. Telefony nefungují, nedostatek jídla, léků, také mnoho lidí bezdomová. Bruno a Marko vždy byli dobrými kamarády, takže se rozhodli ve válce držet pospolu. Když hledali zásoby, tak našli Pavla. Býval to pogorenská fotbalová hvězda, teď je další oběť války bezdomova. Dali se dohromady a doufali jen v to nejlepší. Nemáme žádnou ženskou, máme tři týpky, ale mimochodem Pavlo je dost důstej, protože ten dobře běhá, ale je lehce raněný. Pak máme Bruna, to je dobrý kuchař, a pak máme Marka, což je zkušený sběrač, což je úplně mega dobrý, jako to je docela dobrý tým. To je docela dobrý tým. Ten barák na začátku není nějak jakoby vybavený, všechno tam musíte v ní postavit a tak dále. Tohle to tam dřív nebejvalo, než bylo to DLCčko, podle mě ten domek na stromě. To je nějaký new.
A vlastně funguje to tak, že přes den, jde to pauzovat. No, ono ale tady je to trošku něčím jiným exe. Tohle je vyloženě base management, řekněme takové, jakoby. Jo, nebo jakoby management surovin. Nevím, jestli se tomu nějak říká. Našima prioritama bude, počkej, vezmu tohle ty týpka, já se jdu podívat tady do kraftění, co potřebujeme na to, aby jsme postavili postel, protože potřebujeme postel aspoň jednu, to znamená, to potřebujeme tady součástky a dřevo a pak budeme potřebovat postavit ideálně, tohle asi ještě úplně ne, ale pak budeme potřebovat hrozně postavit tenhle montážní stůl, součástky a dřevo taky, aby jsme mohli postavit lopatu a takovýhle věci, to je důležitý. Takže v první řadě, trošku co prohledáme ten barák, to znamená tady, počkej, to vezmeme tohle týpka, pošlem ho sem a pošlem ho odkopat tohleto. On je problém, že dokud nemáme lopatu, tak to trvá strašně dlouho, což je blbý, ale neuděláme nic. Tak, tohle toho pošlem, tady dolů nemůžem, tady je to zamčený, protože to už vím, to jsem už jednou jakoby tam hrál, takže a tady kouknem, co je tady. Jo, tady už máme nějaký základní věci, ale já ještě teďkon vezmu tohoto týpka a pošlu ho sem nahoru jakoby kopat tu druhou kravinu. Tak tohle to je taky ta? Ne, tohle to je. Tohle to je nějaká hromada plná z důležitých věcí. Jsou tam nějaký i bylinky, ty nevím zatím na co jsou. Člověk, z některých věcí se dá kraftit, některý se dají vyloženě použít rovnou už na jídlo a na tohleto. Samozřejmě můžete přibírat nějaký nový lidi tam potom, ale čím víc lidí, tím větší jakoby potřeba jídla, samozřejmě vody a všechno možného, takže tohle to je prostě blbý. No. Tady se myslím, že pít nemusí, v deskovce se musí i pít. Tady mám pocit, že se musí jenom jíst, ale na výrobu jakoby jídla je potřeba voda, takže... Čus, čau, Felix, čus. První byla tahle hra. Tahle hra byla první a podle ní je udělaná ta deskovka. Ale tady jsou nějaký šperháky, ty se budou určitě hodit, nebo paklíček, chcete-li. A počkej, jak to vypadá? Jo, takže tady to můžeme rovnou vyháčkovat nahoře. Že tady je nějaká skříň potom. Tam se to budeme muset zase odkopat, tyhle. To je prostě na hovno. Nedá se nic dělat. Samozřejmě ten paklíč se zničí, jakmile se použije, takže znamená, že to je taky jako docela takový mazec. Tak, takže teď nám všichni týpci kopou, tenhle už má vykopáno. Takže vyháčkujeme ještě tuhle skříň, když máme ještě jeden paklíč. Nemusíme si to předávat mezi těma lidma, jo? Oni prostě, jakmile jeden najde něco a máme to v baráku, tak to má jakoby dostupný všichni víceméně. Tak tady je knížka a léky, ale léky se hodí, protože ten jeden týpek, i když počkej, léky vlastně asi nejsou na zranění, ty jsou na nemoc. Bychom potřebovali spíš obvazy. Mrkneme tady ven. Ještě tady v tom baráčku je něco. A pak vlastně víceméně ve dne vy se staráte o potřeby těch lidí, stavíte něco v baráku, vaříte jídlo, děláte jim prostě jakoby, kraftíte nějaký věci a v noci posíláte prostě do města, do jiných lokací prostě prohledávat, jakoby, jo. A tam můžou být nepřátelé, různé NPCčky a všechno. Ona ta hra vypadá strašně jednoduše a strašně jednoduše se ovládá. Jakoby, protože víceméně já jenom klikám myší, že jo, na ty. Ale je extrémně komplexní. Tak tady dole to ještě myslím, že nejde. Otevřít. Pokud se nemýlím, tak tady je to zamčený, no jasně. Takže tady neuděláme nic. Tady ten týpek to má odkopaný, tady se to dá vybourat. Že ono víceméně ten barák, jakoby budeme mít docela solidní, jakoby to celý prozkoumaný rovnou. Já se podívám, jestli už nejde vykraftit, aspoň ta postel. Jo, jde, no to už máme. Takže vykraftíme postel a tu dáme třeba sem. Že postel prostě je alfa a omega, ty vole, protože oni ty kluci, když jsou unavený, tak jsou potom jakoby v depce, ale nějaký diamanty, ty jo, šperky. Se dají prodat potom, když se, on sem občas přijde obchodník a nebo lze obchodníka potkat to jakoby po cestě. Tak tohle je taky zamčený a už nemáme šperháky, takže to je v háji. Tak tenhle ten je lehce raněn, na to léky nepomáhají, na to bychom třeba obvazy, ty nemáme.
Kuchař, tenhle ten je nastydlej. Na to by možná ale nevím, jestli na to nepomůžou. Počkej, my máme bylinky. Lze použít syrové jídlo. Bylinky se musí použít, ale syrové jídlo se nedá rovnou použít jako lék. To znamená, že zkusíme... Jo, nemůžeme ani vařit, vlastně nemáme na to, tak počkej, ještě koukneme, jestli bychom nevyrobili ten stůl na kraftění těch železných věcí, jo, ten můžeme taky. Se bude taky hodit, ten si dáme někam sem tady vedle toho druhého kraftění. A potřebovali bychom vyrobit aspoň lopatu třeba, nebo spíš nejlépe páčidlo, tyjo. Protože pak jako, aby šli vyhrotit nějaký dveře po cestě, který se tam dají potkat. A jinak tohle toho týpka pošleme teďkon spát, bude spát až do večera, aby mohl jít potom hledat, protože on je zkušený sběrač a to znamená, že on má jako větší batoh, to znamená, že může přivést z města víc věcí. Takže ho necháme teďkon spát, teď ho nepotřebujeme. Jo, páčidlo můžeme vyrobit, máme na něj ty věci, to je taky pohoda. Zatím to vypadá docela dobře, my jsme tady našli zatím docela dobrý věci. Jinak ono je to random generovaný, jakoby ten loot, nebo měl by být. Nevím, jestli úplně v tom prvním baráku, to si nejsem jistý. Tohle týpka můžeme ještě poslat sem prokopat tuhle hromadu, ať nám tady potom nepřekáží. Ať můžeme tady stavět a můžeme běhat tudy. Pak samozřejmě jakoby se staví, nebo aspoň v deskovce, nevím, jestli je to v téhle hře, tak se staví i zabednění, aby se zavřely ty díry, co jsou prostě jakoby třeba vymlácený okna a tohle, aby tady bylo větší teplo, protože ono v téhle hře přichází jakoby zima potom. A zima je špatná prostě. Tak, ještě bychom mohli udělat jeden paklíč, ale ono na to potřebujeme. Jo, to radši si to necháme na lopatu, na paklíč za tím kašlem. Máme páčidlo, to bude snad v pohodě. To by nám bude snad stačit na první průzkum. Jo, počkat, jo, už je noc. Ono už jsme můžeme dole vylámat ty dveře. Tak, teď je noc a teď my musíme nastavit všem týpkům, co kdo bude dělat. Ten zkušený sběrač, ono tady je trošku teďkon zakrytý, ale nevadí tu webku. Zkušený sběrač půjde prohledávat. A dobrý kuchař, tenhle ten Pavlo, který je zraněný, tak toho necháme spát v posteli a Bruno bude spát jako na zemi. Normálně. Pak udělám ještě jednu postel. A teďkon ono se vám random prostě vygenerují lokace, do kterých můžete jít, jakoby v té noci. Ty lokace pořád přibývají, jakoby potom, ale teďkon se nám vygenerovaly tři. Máme tu tichý dům, ve kterém je hodně jídla, hodně léků, hodně dílů. To by se hodilo. Pak zničená vila, kde je jídlo, velké zásoby materiálu, hodně léku, velké zásoby zbraní, velké zásoby dílů. Velké zásoby zbraní je takový jako zavádějící, protože ono to ve skutečnosti neznamená, že jsou tam zbraně, ale jsou tam spíš jenom jako součástky na výrobě zbraní. Protože mě se třeba, já jsem to hrál jakoby už jednou, odehrál jsem pár hodin a nepovedlo se mi najít někdy žádnou zbraň zatím, jako vyloženě jako pistoli prostě, takže to jsou jenom součástky. Pak je tady opuštěný dům, kde je trochu jídla, velký materiál, hodně zbraně. To je skoro to samé jako tohle, ale my půjdeme spíš do té vily asi. Jinak ono tam potom ještě může být napsáno, jakoby třeba, že je tam nebezpečí a tam je potom šance, že tam na někoho narazíme. Ale zkusíme tu zničenou vilu třeba z začátku. Oni pak jsou tam jakoby i místa jako vojenská základna, nemocnice, samozřejmě tam jako prozřetelně člověk najde mučo jako léku a tak, takže on to je jakoby takhle se to potom dá. Pak ještě se tady dá zeškrtnout bránit. A to znamená, že protože on, tenhle ten Bruno a ten Pavlo, když spějí v noci, tak on nám může někde přijít a vybrat nám barák. Když nikdo nebrání. A to právě jakoby zatím, když nemáme zbraně, tak je to asi o ničem, protože nemáme ani nůž, nic, jakoby, jo. Ale pak to chce jakoby bránit, že on potom časem vám tam chodí. Takže půjdeme do té vily, vezmeme si sebou jenom páčidlo. Aby jsme mohli vyhrotit nějaký dveře a jinak nic jiného neberem. Ty vole, tam jsou nějaký lidi, ale. Do prdele. Můžu být rádi, že navzdory pustošení můžu zůstat ve svém domě. Já tam zkusím vlíst, no. Když tak zdrhnu, když to budeme jakoby nepřátelé, no. Aspoň tady něco je, já tady zatím něco vemu. On je problém, že toho moc neunesem a třeba dřevo a tohle to se stakuje jenom po dvou, což je dost blbý. Počkej, to nejdřív nahlídnu radši. Tady nikdo není, ale nahoře nikdo je, někdo tam mluví. Já zkusím,
tohle to takový ty vlnky kolem mě, tak to je jakoby jak dělám hluk. Já zkusím prohledat tady to, ale už mě asi možná ví, už jde sem. Na sebe jde tohleto. Co to půjde zatím? Tyvo, doufám, že tohle to není nějaký nebezpečný ten, tyvo. Tady se nedá někde schovat, na neštěstí. Zatím mě nevěděl, takže pohoda. Tam to vypadá, že nikdo není. Aha, tady jsou teda sem ty dveře. A nejdu vypáčit. Já to zkusím, jestli to bude nepřítel nebo ne, když tak zkusím zdrhnout. Asi, protože tady mi nic jiného stejně nezbyde. Já, on zdrhá přede mnou, takže pohoda. Co je tohle, tyvo? Kafe. Tyvo, to by mohlo být drahý. Já tady nechám nějaký dřevo a vezmu radši kafe. Budeme se trošku improvizovat. Díly. Ono se nám vypotřebuje hlavně součástky a dřevo, že jo, ze začátku. To je jakoby úplně asi jako nejdůležitější. Tady už se dá schovat. Ale vypadá to, že ten jako člověk na mě útočit nebude, jo. Spíš má strach taky, takže já mu to tu trochu vykradu. Koukneme, když tady bude nějaký jídlo nebo léky nebo něco, tak to vememe na úkor prostě součástek a tak. Ono se sem dá, hele, tady je konzerva, takže to je jasný. Ono se sem dá samozřejmě vracet, jakoby, jo, potom znovu. A syrový jídlo nějaký. Takže já vyhážu nějaký dřevo, protože to jídlo prostě to je jasný. Zelenina, bylinky. Ty vole, mi tady mají docela, vole. Teď nevím, vole, jestli... Jídlo se stakuje po čtyřech syrový. Ale potřebujeme i vodu. Já tady nechám prostě to. Já vemu i tu vodu, jim seberu. Tam ten týpek už nějak běhá, ten nějaký nasranej. Tady to jsou potom nějaký příběhové věci. Černobílá fotografie majitele vyžené obklopené hořícími svíčkami zemřela. Doufám, že to bylo před válkou a naštěstí nebyla její součástí. Horší je, že já prostě to, já... Ty vole, do prdele. Ne. Ty vole, mě sejme, vole. On má nůž, víš co. Já zdrhnu radši. Já radši zdrhnu, protože ty vole, ty by mě prostě zabili, vole. Jak mají nůž, vole, to, tak to je v háji, vole. Už teď jsem zraněný jako blázen, ty vole. Z jednoho, vole, popíchnutí. Já bych ho tím páčidlem umlátil, kdyby neměl kudlu, že jo. Teďkom přijde nějaký sumář toho, co se stalo v noci. Nikdo nás nepřepadl naštěstí. Něco jsme přinesli. A hladový, nastydlý, lehce raněn, unavený. Nastydlý, ty vole. Hladový. Já mu dám tu konzervu, že toho potřebujeme udržet cajku tohoto týpka. Že ho nechám sníst tu konzervu. A postavíme, pokud můžem, tak postavíme jakoby na to. A pošlu ho spát, zatím ho nebudem léčit. My bychom třeba v obvazy, že ty nemáme. Ale Bruno by se mohl mrknout, jestli můžeme postavit na vaření. Tohle. Primitivní sporák. To bychom potřebovali a pak bychom potřebovali ještě... Počkej, tohle týpka necháme dál kopat. Pak bychom potřebovali ještě... udělat jako na sběrač vody. Ale nějakou jsem přines, takže máme to v pohodě. Ono máme 14 vody, takže to by mělo být aspoň jakoby ze začátku docela v pohodě. Čiže ono zase na ten sběrač vody se musí dělat ten filtr. To je další crafting nutnej. Doufám, že tenhle ten týpek se z toho... Jo, zotavuje se. Dobrý, on se z toho zotaví asi, když bude spát. Když necháme spát celý den, tak to bude v pohodě. Tohle týpka necháme uvařit... Jo, my nemáme ještě dřevo, protože my musíme vyrobit nejlépe z knih, že jo? V
první řadě z knih, kam jde, ty vole. Kam jdeš, come on. Chci udělat palivo do toho. Ty vole, on tenhle ten kouří, ty vole. Mám štěstí, že tu není zima, no to máme, no. On tenhle kouří, tak to je blbý, ty vole, docela. Tak a tady na to můžeme vycraftit, kolik bychom mohli udělat. Jsme mohli udělat víc, ještě musíme udělat nějaký, aspoň. Uděláme tři dřeva ještě, jakoby tři paliva. Tak, tenhle ten týpek už to má hotový. Máme to ještě něco, jo, tady už to můžeme vylámat vlastně, tak já ho pošlu to vylámat nahoru. Třeba tam najdeme ještě něco, jakoby, co bude dobrý. A ještě dole vlastně to bude vylámat tady. Tam to bude muset odkopat. A to by to chtělo tu lopatu, ty vole. Tak, a tenhle ten týpek už by teď mohl uvařit kolik toho jídla? 4. Takže uděláme 4 jídla. To není úplně blbý. Tak, tady by mohlo být něco úplně... Jo, ještě nějaký knížky a voda, to je taky v pohodě. Tady nahoře, tady už se, jo, tady už je to prohledaný, takže ještě ho pošlem vylámat to sem dolů. Tenhle ten je dobrý kuchař, to znamená, že on má jakoby nějaký šanci, že udělá jako lepší to jídlo. Což je jako taky výhoda. Takže až bude mi někdo hlad, tak to, a dojdem se podívat, nebo vlastně sem, jestli už můžeme udělat lopatu. Že lopata se nám bude hodit hlavně tady dole, aby jsme to odkopali. Jo, můžem. Pohoda. Že ten to zatím vyláme, pak to hnedka odkope lopatou a... Obvazy nemáme, budeš tomu se přežít, vole. Jak je na tom tenhle? No, ten už není ani unavený, on se zotaví i z toho, takže to je pohoda. Ne, spi. Prdele, tohle je blbý, vole, že jak ho zakliknu a pak kliknu nikam, tak je to hned... Tak je hned problém. Tak, tenhle to odkope, už máme lopatu. Že to bude rychlovka. Co bychom tady ještě mohli vycraftit? Šperháky úplně nutně teďka nepotřebujeme. Tak se koukneme, co můžeme ještě dělat tady. Rádio, tam jsou takový jako zajímavý věci, tam se dá slyšet, jako jestli se něco vykupuje za víc prachu a tak dále, takže to je takový to. Ale jednoduchý kamna, ale... To je dobrý filtr, je potřeba součástky potom, no, takže to uvidíme až potom. Takže to budeme mít až na dalším, až z dalšího prohledávání. Tak, ještě vylámím tohle, třeba tam bude nějaký dřevo, tak uděláme rovnou i to, i ten zachytávač na tu vodu. Nejhorší, že mi se stalo, že mi sem vlezly krysy. Hele, obvazy, ty vole. A knížka. Vlezly mi sem krysy, ty vole, a sežrali mi něco, ty vole, nějaký jídlo a tak. Ono je to docela jako mazec. Takže dřevo jsme nezískali. To tady nemáme s tím z ničeho. Ono potom, když získáme sekirku, která se dělá tady už rovnou, anebo se to musí nejdřív upgradenout, tak potom se dají rozsekat ty skříně starý. Ne, nedaj. Ale da, jo, součástky zbraňový, když získám, tak můžu dělat nůž aspoň. Taky nebylo úplně asi marný. Nebo nevím, jak často bude to bojování. Takže to ten sběrač nemůžeme udělat. Že tohohle toho týpka necháme v pohodě. Tenhle ten je lehce raněn, ale z toho by se mohl zotavit, když ho necháme v tom. Když ho necháme v posteli, potom přes noc. To znamená, že Pavlo bude v posteli. To on už byl jednou, že jo? Ale Bruno je taky v pohodě, není to. Tak jdeme, konec. Do toho baráku zatím nepůjdeme, protože tam by po nás šli. Nově máme supermarket. Tam je hodně jídla, léků, velké zásoby zbraní, dílů, ale mějte se na pozoru, tam můžou být nepřátelé. Vybombardovaná škola, kde jsou materiály, trochu jídla, léky, díly. A zničená vila, i o tom jsme byli. Takže počkej, Bruno, ten bude spát, klasika, Pavlo bude spát v posteli, tenhle týpek bytě nastydlej a lehce raněný, tak bude prohledávat a zkusíme hodně léky, zkusíme jít do té školy.
Že tam jako já bych potřeboval ty. Dám mu páčidlo, na lopatu kašlem, když tam bude něco na prokopání, tak hold prostě to budeme muset to odkopat ručně, nebo to nechat na příště a dojít tam s lopatou, že ona ta lopata prostě zase, aby jsme ji přinesli zpátky, zabírá moc místa. Prý měli jsme na vyučování, když bombardování začalo. Uvidíme, kouknem, jestli tam někdo je. Vypadá to, že ne. Tak to, jo, hele, tamhle nahoře někdo je, ty vole. A teď je otázka, jestli to je, vole, člověka, nebo jenom krysa třeba, nebo něco, protože to samozřejmě s tím nepoznáme. Teď to poznáme. Jo, to je jenom krysa, to by mě vyznal v pohodě. To na nás myslím, že nezautočí vůbec, nebo nevím. Nic kromě zbytečností. Mám to patro po patru. Tamhle vypadá, že je klid. Jo, tady je to zabarikádované, takže zkusíme nahoru. A doufám, že nás ta krysa nepokouše nějak nebo něco. Já myslím, že ne. Já myslím, že ona jde dokonce zabít jakoby, a vzít si z ní maso. Že samozřejmě za války jíme prostě všechno, no, i krysy. Tady je to dost, tyhle, jako dost málo všeho. Tady je Haldan. Bohužel, tu teďkom kopat nebudu. Že to by taky mohlo trvat to. Ale tady už je víc kroků, ale jestli jsou to jenom krysy. No, vypadá to, že jo. Tady je taky Haldan, do prdele. Tak tuhle tu nahoře tady musíme odkopat, no. No a to já vím, že by si ji dělalo lopata, vole. Ale bohužel lopatu jsme zapomněli doma. Ty vole, to je docela velká ta škola. Wow. Jinak logicky jsou tady všechny baráky rozbombardovaný, protože padaly bomby, že jo. Takže... moc střechy tady nebude, někdy baráky můžou i hořet a tak. No. Tohle to je oprus, když člověk nemá tu lopatu sebou, tak je to oprus, to... Tady to je taky zabarikádovaný, ne z druhé strany, to snad ne, ty vole. Přinějším... Ne, dobrý, tady to je aspoň rozebr... S tom radši ještě podívám. A to nic není. Když běhám, tak dělám víc hluku, že? Takže jakoby, kdyby tam někdo byl, tak bych musel chodit pomalu. Abych nedělal hluk, aby na mě hned nepřišli. Můžu sem nahoru vyskočit? Můžu. Když se podívám, jestli... Jo, je tam něco. Ono to totiž není vidět, dokud to člověk neprohledá. Tak všechno už neunesu, ale uvidíme. Půjdeme dál a budeme vyměňovat prostě, no. Základní věci. Základní suroviny prostě těch je docela dost. Tak já bych se to takhle rád nechal, ať máme nějaký palivo. Ale kdybychom tady našli něco fakt jako... Jak třeba zbraň by byla hustá, no tyhle. Ale to si nemyslím, že bychom měli takový štěstí. Tady je zase jenom dřevo a součástky.
Tady jsem byl na druhé straně. Ne. Ale tady mezi tím bude určitě něco, ale tam se teď podívat nepůjdem. Tady jsou mříže, ty mimochodem na to potřebujeme pilku. Ty nemáme, takže tam se nedostaneme. Tam se budeme muset vrátit, až budeme pilu. Součástky na ty kašlem zatím, ty jsou taky jako teď k ničemu. Tady se projít nedá už. Takže ještě dolů. Tak tvé, já to tamhle budu se fakt asi odkopat, nebo jestli to stihnu. Jestli to stihnu do rána. Díly. Tyhle, to bys možná... Já mám 4, to je možná... Místo dřeva ještě vezmem, tyhle. 2. Ty se aspoň stakujou po 4, ty jo. Ale tady je schovávačka. Tyhle, tady někdo bude asi. Jo? Je to nějaký týpek, tyhle. Do prdele. Mám to zkusit, když tak zdrhnu. Vypadá, že... S ním se ani nedá mluvit, vole. Tak ten má smůlu. Tady taky někdo spí, dole. A musíme pryč, vole. Musíme pryč. Už je moc pozdě. Já jsem to tady měl prokopat do prdele. Stihnu to vůbec, ty. Ježiši Maria, ne. Někde se pokusil ukryt vidrancova, dobře. Musel mít větší strach než my, takže nenadělím moc škody. Máme pár zbraní, ale ne pro každého. Nikdo z nás nebyl raněn. Čau Tomáši, čus. Ale útočníci odešli s hodně cennými věcmi. Měli bychom přidělit více lidí na stráž. Takže jídlo, vodu, vole, bylinky, do prdele. Ještě se nám vzali jenom syrový jídlo. Marko teda je v háji, ten vole, zatím nevíme, kde je, jako jo. Ten prostě se buď vrátí, nebo se nevrátí a bude mrtvej. Toto začíná pěkně, tyjo. Tak, tenhle ten týpek, ten je hladovej, takže už mu dáme najíst. Tenhle ten furt spí, ty vole, ale ten se může taky najíst. Horší je, že Marko, vole, prostě má ty věci, že jo. Pro kterýho jsme ho poslali, vole. Tak tohle toho pošlem teda se trochu prospat, teď se prospí přes den. No ty vole, tak to je teda ty vole, to jsem to teda posral pěkně. Takže nic dělat nemůžem. Ani, no tady vlastně ten nůž, to na to jsme potřebovali taky, na to jsme potřebovali ty zbraňovky, ty jsem ani nenašel. Jinak vylepšit se to dá součástkama a dřevem. To bychom možná měli, vole. Až přijde teda, jestli to přinese, no. Tady by stačilo jenom dřevo na vylepšenou dílnu, vole. Nic jiného už tady nemáme. Marko byl na průzkumu, dobrý, už se vrátil. Nevím, kolik toho přesně přines, ale musí každopádně... Lol, jak ho nechal úplně to, ne? Jdi si rovnou vylehnout, vole. Počkej, tohle toho pošlem otevřít. Ten je furt nasraný, že nemá cíga, no. Tady zbyl výjočky, můžeme už tohleto vylepšit? Můžeme, tak já to vylepším. Ty si jdi lehnout. Ne, jdi si lehnout. A ty, pokecej s ním, co má. Prodáme mu ty diamanty, protože ty jsou jinak k ničemu.
Tak a za ty diamanty bychom, kamaráde, od tebe chtěli. Bylinní léky jsou k ničemu. Jídlo v konzervě by bylo fajn. Munice. Ne, počkej. Ještě se podíváme, až ten to dodělá, tak co potřebujeme, co budeme potřebovat. Až tak od něj něco koupíme. Za ty diamanty by se něco možná dalo. Při nejhorším koupíme jenom jídlo, jestli nám nějaký dá. Ono totiž v této tý době je jídlo dražší než diamanty, že jo, samozřejmě. Tak, takže můžeme tady dělat nově. Barikádu, jo, můžeme dělat barikády. Kytaru na zlepšení nálady. Bylinkářský stůl. Past na malou zvěř, to by se taky hodilo, ty vole. Že se mě koupili ty díly, ale ještě bychom mohli zkusit sobě, jestli se nám podaří vylepšit i tohleto. Ne, na to potřebujeme součástky a dřevo. Tak od něj zkusíme koupit nějaký součástky a dřevo. Ne, zůstaň tady. Jo, dám ti diamanty. A ty mi dej nějaký součástky. Nějaký dřevo. Tak. OK. A vylepšíme rovnou i tohleto. Tak, kolik nám týkon zbylo čeho, ty vole. Dřevo 2, součástky 9, díly, nic. Koukneme si ještě... Ne, vrať se do práce. Tohle to je blbý, to překlikávání. Počkej, já se podívám, jestli bychom ti ještě mohli něco prodat, kamaráde, protože my bychom potřebovali cíga, vole. Jenže on stejně nemá. Knihy mu dát nebudeme, ať máme ty čím topit. Léky rozhodně taky ne. Kafe bychom mu měli dát, protože to nikdo kvůli kafe nepridí. A bylinky, to zatím nemáme bylinkářskou zahradu, zkusíme dát bylinky a zkusíme to vychangeovat za obvazy. Ne, to nechce. Co za konzervu jednu? Taky ne. Že bychom nějaký dřevo zkusili vzít od něj a nějaký součástky. A ještě... Tohle to už nechce, ale součástky mě zdorá. Tak, takhle nějaký součástky, nějaký dřevo. Ještě aspoň něco. Dobrý, už táhně do háje. To víš, že jo, přijď zás. Ačkej. Zavři zevnitř, kámo. Tak, tamhle ten spí. Bruno je nevyspalý, ten bude spát večer do postele. Tenhle je lehce raněný, ty vole, ale ty obvazy mu dát nebudem. Ale, už můžeme dělat sekeru, kterou bychom sakra potřebovali, ty vole. A i helmu, i brokovnici, ty vole. A pilu, vole. To bychom nějaký potřebovali, ty vole. Potřebujeme zbraňový součástky. To musíme přinést. Dřevo, zbraňový součástky, jo. To tam někde bylo, jakože tam někde jsou. Nic jiného se řešit nebudeme. Lehce raněn, nevyspalý. Tenhle ten je to, já tam budu muset stejně poslat teďkom Pavla, takže já mu dám obvaz. A pošlu teď prohledávat jeho, protože ten je moc zraněný. Jo. To je prostě špatný. Jo. S ním je to špatný, Joši. Tak, a teď to teda už ukončíme. Tak, takže Bruno bude spát v posteli dneska. Tenhle ten bude spát bez postele a tenhle ten bude prohledávat a půjde někam, kde jsou ty zbraně. Velké zásoby zbraně. Tam už jsme byli, ale tam jsou ty zmetci. Tak jsme opuštěný dům, tam jsme ještě nebyli. Ještě nám přibyl malý patrový dům, velké zásoby zbraně. Nevím, jestli hodně je víc než velké zásoby. A ještě jdou pět odstřelovačů, ale tam je nebezpečí. No. Tady je taky, mějte se na pozoru, půjdem sem, to je opuštěný domů. Vem si jenom páčidlo, ty máš malý batoh, vole, ty by si ještě s lopatou, to by bylo na hovno.
Zloději musí mít na spěchy tu stále dost věcí. Ty vole, náboje. Co to je tohleto? Jo, prázdný patrony. Hele, mimochodem tady ta šipka, sniper, here. Doufám, že jako to není tak fakt, že tam vlezu a on mě sejme. To by bylo rozustý. Potřebujeme tohleto. Co je tohleto? Střelný prach se taky hodí. Tohle to je pro ty děti, ale já to vemu a zatím, kdyby náhodou jsem na to už neměl místo, tak to vyhodím. Protože zatím nemáme dítě, takže ono je nám to k ničemu. Zkusíme se podívat spíš dolů. Tady je další média. Už máme plný batoh. Nebo třeba zbraňový součástky, ty jsou pro priorita. Dřevo tady akorát co poberem. Tady to ještě taky něco poberem. Elektronické součástky zatím neřešíme. Tam něco je nahoře. Snad to bude jenom krysa. Balený cigarety, ty vole. Počkej. Vyhodíme medvídky a bereme cíga, protože ten jeden týpek je to a zbraňový součástky, to znamená to vyhodíme toho jeden ten. Tak, takhle. Cíga, a jo, máme to. Cíga rozhodně bereme, protože ten jeden náš prostě potřebuje kouřit. Tak, co tam je? Krysa, dobrý. Ale ještě potřebujeme víc zbraňových součástek. Tohle se stakuje, jo, tohle se stakuje po čtyřech. Dobrý, nic jiného nemůžem. Já tady ještě vylámu ty dveře, aby jsme měli únikovou cestu. Kdyby náhodou. A rovnou je otevřu. Tak. Koukneme se, co je tady za nápis. Tady bude jídlo v lednici, no. Rodinné foto rodičů a dvou dcer. Dobře, že nevypadají jako jejich otec. Vypadá jako medvěd. Že horší je bylo, že to ono. Proto tady jsou ty medvíce, že měli děti, no. Právě to, hele, ty syrový jídlo. To je voda, vole, cukr. Zeleninu kašlem zatím, protože ono to je to komplikovaný jídlo. Jako to je... Na to prostě nemáme teď ještě ani materiál nic, takže budeme prostě vařit úplně to základní a na to stačí syrový jídlo. Na to nepotřebujeme zeleninu. Tak, tady nemůžem nic. Tady bude něco to pod tou hromadou, ale uvidíme, jestli se k tomu dostanem. Jestli to stihnem. Hele, dostal jsem achievement nějaký. Na papíře stojí, první den nás okradli, o dva dny později zabili naše holčičky. Zastřelili jsem je všechny. Tu zbraň už nechci nikdy použít, je zničená a zakopaná na zahradě. Další ta část textu je kostrbatá, pokud tohle čteš, nehledej mě. Hej, na zahradě je zakopaná zbraň. Ale kudy se tam dostanem, ty vole? Sakra. Tam to nevypadá, že by tady byl východ. Tak. Tohle to střelný prach ne, na ten kašle. Stejně já ty prázdná bojnice jsou mi taky k ničemu teďkon, ty vyhodím. Místo toho vezmeme něco jiného. Ale tu zbraň zakopanou na zahradě i byť rozbitou, tak ta by mohla být hodně v pohodě. Jestli se nám podaří ji najít. Hele, další cíga, co to je hnojivo? Jo, tyhle ty zbraňové součástky, to proto jsme přišli. Hledáme to všechno, prostě do mrtě. Bylinní léky a normální léky, no tak sakra, tak to potřebujeme hodně normální léky. A bylinní léky bychom potřebovali taky, oni sice nefungují moc dobře. Ty já to mám místo tohohle toho, ty jo, asi. Oni totiž ne vždycky jakoby zabírají, ale lepší než nic. Tak, tady nic. Takže já si myslím, že tady už je to asi všechno. Tady se nedá dostat nikam, tak já to zkusím tady odkopat. Času máme dost, sice to bude trochu trvat, ale v té skříni by mohlo být něco cool. A jako kde to má zakopané? Jo, tady, aha, ono se nám to tady odkrylo.
Tak tam bude ještě ta zbraň mimochodem, na to nesmím zapomenout. Ale času máme dost. Škoda, že tu lopatu prostě neunesu, no, protože tyhle ty postavy mají strašně malý batok. Jen kopej, Pavlo. Jo, jo, ty. Já se na to nějak zkusím dostat na tamto. Až to. Já teďko nebudu z toho, já stejně teďko to budu, změním ten ty streamy a nebudu streamovat už tolik multiplayery, protože to je prostě, s tím jsou furt nějaký problémy. A, takže se spíš budu zaměřovat na normální hry, nějaký random. Takže prostě na to se dostaneme taky určitě, na ten. Jenže já nevím teď, jak se jmenuje. A i kdybys mě rozkrájel, tak to ze mě nedostaneš, nepamatuju si to. Jej. Tak pojď, doufám, že tady něco bude, ještě musím vzít tu bouchačku, ty vole. Mimochodem tohle dělá brutální hluk, že jo, jak to lámu tím páčidlem. Ale on tady nikdo není, takže mi to tak nějak jedno zatím, teďkon v pohodě. To bylo docela bezpečné. Hej, tady to jsou normální cíga, kafe, balené cigarety, ještě léky, ještě můžeme přibrat nějaký. Tady jsou přímo náboje, ty vole, já vyhodím to dřevo, kašlu na to, ty vole. Střelný prach vyhodím taky, kraftit to nebudeme. Vemu ještě ty normální cíga. Jo, Rise to Ruins. Já se taky snad dočkám, než půjdu do důchodu. Tak ještě se tady podíváme teda, co tam zakopal, tyhle za zbraň. Ona bude rozbitá pravděpodobně. Ale zbraňový suč. Ty vole, ta bouchačka vole i rozbitá by mohla být. Dobře, dřevo doháje, vemem tu bouchačku. A ty zbraňový součástky jsme potřebovali. Ale to už nepoberem. Ne, kašlem na to. Takhle to stačí, když tak se sem pro ně vrátíme. Nevyhodil jsem páčidlo, ty vole, mi se zdá, že teď neměl páčidlo, ten týpek, ty vole. Teď nás samozřejmě vybrali zase určitě, ty vole. Já jsem, říkám, neřeším jídlo, ty vole. Ne, dobrý, nevybrali nás. Cajk, takže ty si jdi, počkej, najez se, dej si nějaký jídlo, ať jsi v pohodě, a pak si jdi lehnout. Co tenhle ten? Bruno, ten je to. Co tenhle ten? Nevyspalý, hladový, nastydlý, raněný, vole, všechno možný. Vem si jedny bylý léky, vole, třeba ti zaberou. Ty se mrkně sem. Jestli můžu udělat pilu můžu udělat sekrka. Sekrku na to nemáme, vole, ty, ale pilu, ty jo. Tak uděláme pilu. Ale ono by nám stačilo ještě jedna to zbraně na součástku, můžeme udělat bouchačku, ty vole. Ale pila se bude hodit, ty jo. Na tým říže, to bych se mohl vrátit do té školy, vole, nebo kde to bylo. Mě spolí hladový, tak se ještě najes. Tak a ty ještě vykrafti, počkej, tady ne. Tady to zatím necháme. Máme tu páč, jo máme. Tak ještě vykrafti tady. To na to chytání té vody, ty vole. To na to už není zase do prdele. Dřevo došlo. Rádio na to kašlem, to dělat nebudem. Takže jak je na tom ten týpek? Ten je nevyspalej, vole. My jsme potřeba poslat tohodle toho, ty vole. Pomoc, vole, pomoc, no. Mačkej. Teď je Bruno, vole, zkusit něco vykuchtit, jestli něco můžem. Já vůbec nevím, jestli máme vodu. Ne, nemáme. Nemáme ani palivo, ale můžeš udělat aspoň tři paliva z knížek.
knížky jsou přeceňovaný. A zkusíme se podívat teda, co tenhle ten jako chce, no. Ty snad nás někde přepadnout. Díky bohu, že tu jste, tak povídej. Já a moje dcera žijeme poblíž. Slyšela jsem zvěstí o zlodějích, kteří drancují domy a znásilní ženy. I když zamknou dveře, tak se mohou dostat dovnitř okny. Mohli byste mi je pomoct zabednit? Během prvního roku války mi zajeli manžela, dopustit se nevrátil. Jsme sami, prosím, pomohte nám. No. Jako víš co, ne, to bude... Jo, tak jo. Snad nám ho tam nezabijou. Teď je makat. Uvidíme, třeba nám za to něco dá, víš co, třeba něco bude mít. Myslím, že si trošku odpočine ten týpek, ale asi ne. No. Bude prohledávat, když tak někdo jiný. Takže nemáme vodu. Jen spí. Už jenom 18 stupňů, ty vole, my za chvíli budeme potřebovat i to, my za chvíli budeme potřebovat i ten kotel, ty vole, vyrobit. Dobrý, necháme to. Necháme spát v posteli Počkej, kde je to, necháme tohle toho doma, tenhle ten má aspoň 12, ten bude prohledávat a vrátíme se do, kde to bylo, ty vole, jak, to bylo v té škole, že jo, jak tam byly ty mříže, vememe pilu. A tam byly ještě nějaký tyhle ty, něco vypáčit už to nebylo, ne, myslím. Doufejme, že ne, ty jo. Už se to nepamatuju zase, ty jo. To jsem tam byl předevčírem, ty vole. Počkej, tady, jo, tady to odkopu, tady uvidíme, co bude, protože teď s lopatou to bude v cajku. Lopata odvádí dobrou práci, to nahoře jsou teda krysy snad, furt, jestli se sem za tu dobu nikdo nenastěhoval. Ne, ty babene, tady nic není, já myslím, že tady něco bude, tak já to odkupu i tady. A vlastně, kde byly ty mříže, ty vole? Ne, počkej, hovno, to nebylo tady, nebo bylo? Ty vole, teďka nevím, jestli to bylo tady, ty vole. Ten říkaj mi, že jdu úplně jako do toho. Počkej, tak poberem tady, co jsem tady nechal předtím. Mám mě dřevo nějaký, ty vole. Tě tady asi nebyly ty mříže, tyhle, to bylo asi nikde jinde do prdele. Jo, byly, tady. Jo, jo, tady bude něco úplně mega hustýho. Pila v hajzlu, dobrý. Pila na jedno použití, vole. Hele, to je zničená pistole, to nepotřebujeme. Čistý alkohol, to jedno bude drahý určitě. Tady doplním to dřevo. Ty cíga, vole. Kašle na to, nějaký cíga jsme přenesli předtím. Ten Bruno snad tomu to bude stačit. Našel jsem dopis. Mami, je to hrozné. Jedna holka, kterou jsem znal, zastřelil muž, který se jmenuje Odstřelovač. Nemůžu uvěřit, že ji už nikdy neuvidím. Byla tak milá, co dělala tomu ostřelovači. Vypnuli elektřinu a učitelé řekli, že dnes budeme muset ve škole zůstat o něco déle. Nevím, proč chci už vidět svého tatínka. Aspoň slíbil, že ti přinesu tenhle dopis. Přijdeš a odvedeš mě domů? Neodvedu. Pravděpodobně mi tady zemřela teda, což je docela jako mazec. Elektronické součástky neřešíme, ty nepotřebujeme. Mně se řekl, že ta pila byla na jedno použití, to je jako docela jako nic moc, no. Tak, počkej, co máme? Dřevo nějaký, jo, dobrý. Dobrý. Jdeme domů. Tohle byla jenom taková rychlovka. Ale ta pila jako, to je špatný, to je špatný. Tak tam ten týpek už je taky zpátky.
Naštěstí. No co byl klid? Marko má těžké ranění. What? Ty vole, my nemáme ale to. Do prdele, my nemáme obvazy. Jdi se lehnout, snad ti to pomůže. Budu no, teď vykraftit to na, to na tu vodu, ty vole. To potřebujeme. Dáme třeba sem. Unavený, hladový. Nemáme jídlo. Respektive nemáme vodu. Ale ty tam to je v prdeli, tam ten je zraněný, vole, jaký šel pomoct zabedňovat ty okna, ty vole. Ty vole, si zapíj hřebík do prstů asi. Tak makej, počkej, tenhle ten týpek by mohl ukraftit ještě nějaký ty filtry teda mezi tím. Nebo oni se nebo se kraftějí tady? Ne, nekraftějí se tady. Kolik bychom jich mohli udělat? Ne, dva uděláme jenom. Jenom dva filtry. Tak a teďka akorát budeme muset, on to tam neinstaluje. To je nějaký dešťovej ten, sběrač s filtrem a budeme muset čekat prostě, než nám to vyrobí vodu, no. To je jakoby takový, jako že to prostě trvá čtyři nějaký časové jednotky. Nevím jaký. Vodu jsem žádnou nepřines, pokud se nemýlím, zkusíme když tak něco uvařit. Ale myslím si, že jsem žádnou nepřines, ne. Dřeva teď máme dost. Takže tenhle ten je hladový akorát. Tenhle je unavený hladový. Ukáž, můžeme ještě něco vyrobit? Můžeme vyrobit barikádu jednu. A nebo... novou pilu. My jsme třetí uzbrojení si... ne, tu pilu s tím dělat nebudeme. Nikde jinde jsme neviděli to. Uděláme jednu barikádu. Aspoň jednu. Ať máme trošku to, kam to jde, jo, tady. Zůře sekeru v první řadě a tu pistoli, ty vole. Ty pistole by se docela hodila, vole. Horší, že už začíná být kosa. Tak, jedna barikádička hotová. No nám to trošku, jako nebude tady taková zima. Až se začne ochlazovat. Tak, na další už zase nemáme dřevo. Stojí 10 dřeva, ty vole. Co my můžeme dělat, vole, ten? Gauč úplně, jo. To tam bude hodně zlepšovat náladu, ale to oni zatím mají docela v pohodě jako náladu. Zakouřit se potřebuješ ty... a teď... počkej, to je kouří? Teď cíga máme nějaký, vole. Nebo ona ty potřebuje special míst. Ne, nepotřebuje, ale... tady toho štve, že to... jo, je to kuře. Štvého, vole, že jsem chtěl zabezpečit ten dům sousedů. Já se koukám, co si myslí ostatní. Tenhle ten si nemyslí nic. Tenhle ten si myslí, sousedé se zeptali o pomoc na správném místě. Pomůžeme jim víc zabezpečit dům. Já jsem tam poslal Pavla, no.
Všechno tohle bombardování, ostřelování, nenestali zásoby vás, buzuje touhu se schovat, sednout si někam a rozbrečet se. Ale nemůžeme je nechat nás zlomit, musíme jim ukázat, že nám naši důstojnost nevezmou. Je to tu těžké, ale víte, jak jsme to zvládli u nás v ulici? Jsi dobrý, Pavlo, no. To je frajer, ty hoši. Pavlo je frajer, vole. Ještě to budeš muset jednou zvládnout, kámo. Tohle to se mu zotaví, tyhle, tak ho necháme spát. A tyhle, ne, počkej. To jednou musíme nakrmit, já musím počkat, až si udělá ta voda. Tak, teď vezmeme Bruna a uvařím ale nějaké jídlo. Máme jo, ona nám bude zase, bude nám chybět voda. Ale uvař jedno jídlo a to dáme Pavlovi. Jestli, já nevím, ty vole. Ale jo, pošlem jeho prohledávat, vole. Že Bruno je k hovnu, vole. Ten má nejmenší batoh, to je prostě k ničemu. Tak, takže Pavlo by měl být v cejku jenom trošku unavený. Aspoň máme trochu cigaret. Jo, máme, no. Něco málo. Tam ty cíga, vole, ty kvalitní cíga on už vykouřil, vole. A nechal už jenom ty horší. Dobrý. Takže takhle to snad bude. Snad to přejde toho. Nepřejde, takže já ho musím furt nechat v posteli a Bruno prostě holt musí spát to a tenhle ten týpek jako unavený musí jít zkoumat. Něco, kde budou tohleto, mějte se na posteli. Hodně jídlo, hodně léky, hodně díly, jdeme tam, tichý dům. Dáme mu jenom páčidlo, tam snad v malým domě nebude to. Uvidíme, co najdeme. Potřebujeme léky, potřebujeme obvazy hlavně. Obvazy je jídlo, vole. To je, hej, cože? Až tohle skončí, koupím si dům, jako je tento, tyhle, tady je hodně věcí, vole. Už jako na začátku, už venku. No, jestli tam bude někdo bydlet, tyhle, snad ne. Nic kromě zbytečností. Ideál, když tam vůbec nikdo není, že jo, v tom baráku. Což se ale bohužel moc často nestává, no tamhle, tamhle jak, ale není to ta rodina z toho DLCčka, ty vole, s tím rádiem, jak vysílá ty. V pohodě. Já nikomu neublížím, jenom si tady vezmu od vás pár věcí. Prosím, neberte léky mé ženě. Léky ji nechám dobře, vemu si jenom obvazy. Ty snad nepotřebuje. A vyberu ti tady trochu to. Nepřišel jsem tě zabít, jenom tě to tady vykradu. Nejsem žádný bandita, neokrádám lidi. Hold prostě ty. Hold důchodce prostě musíme okrást. Neutíkej, já ti nic neudělám, vole, já ti to tady jenom vyberu. A nechám ti tam dokonce ty léky pro tvou ženu. Hej, šperky berem, budeme co, aspoň něco koupit málo za to. Co, tady můžu mít fakt jako drahý věci, vole. Zbraň mít nebudou, jako jo, důchodci asi ne, ale by mohli by mít víc jako obvazů a tak, no. Což by bylo fajn, že to potřebujeme. Je něco tady venku ještě? Já to radši vypáčím taky, tyhle, kdyby tam měli něco ještě na zahradě. Tam lednici budou mít nějaký jídlo. Oni pravděpodobně umřou, že jo, když jim to jídlo seberu, ale... Jo, mají tady něco. A dá se tudy i zdrhnout.
Konzerva s jídlem. Třem hodně dřeva. Fuh. Tohle to je prostě na hovno, ty vole. Počkej, tu knížku tady necháme, vezmeme místo ní ještě nějaký dřevo. Uvidíme. Stejně budeme muset něco vyhodit, protože tady bude jídlo, že? No jasně, konzervy, ty jsou důležitý. A syrový jídlo a voda, ty vole. Co je tohle? Hnojivo, na to kašlem. Berem vodu. Tím můžeme vzít 10, že jo? Na jeden stack, což je v pohodě. Ale třeba bychom ještě to syrový jídlo vzít. To jedno dřevo... Ne, vyměníme za syrový jídlo. Tak, ještě se podíváme nahoru. Kdyby náhodou tam měl něco vyloženě fakt epickýho. Ty lepší cíga vyměníme za tyhle ty. Bude mít větší radost ten Bruno. Se schovali v koupelně. Já ti nic neudělám. Je tam dopis od dědy Bernarda Allenovi. Jsme rádi, že se ti líbí bydlet u tetičky. Válka není tak špatná, jenom to není žádná zábava pro děti. Dokonce se říká, že už brzy skončí, takže se o nás nemusíš bát. Babice je lépe, poprosila mě, aby ti to neříkala, ale schovává si nějakou mouku, aby tě mohla upéct ty sušenky, které máš tak rád. A já no, slibuji, že až se vrátíš, tak tu houpačku opravím. Houby opravíš, vole. Tak, obvazy, bylíny léky jim necháme. Ne, počkej. Sakra, vždycky ty. Ještě se podívám, co je tady a pak už vás nechám bejt, vole. Nebuďte v psychu. Ty vole, kvalitní léky. Elektronické součástky musíme pryč, kvalitní léky jsou důležitější. Dobrý. To by asi bylo, no. To by asi bylo. Nějaký jídlo, léky, dobrý, no. Tyhle ty obyčejní doby jsou dobrý na jídlo, léky a tak, no. To je... Tam je toho vždycky jako hodně, no. Chtěl by to už trošku nějakou taktiku asi. Nebo taktiku, jako nějak... Protože já furt sbírám random všechno. Jenže je nejhorší, že to ty vole... Ještě, že to je všechno jako dost psycho. Ne, ty vole. Bruno byl zraněn, ale útočníci nic neukradli. Tak, Marko. Počkej. Marko, Polo. Ty musíš prostě udělat, vole, to. Nemáme filtry. Udělej nějaký filtry. S tím jsem udělal všechno, ze všeho filtry, vole. Ne, počkej, hovno, vlastně kecám, teď my máme vodu, teď já jsem nějakou přines. Počkej, tak udělej nějaký jídlo. Já jsem vlastně přines 10 vody, že jo. A ještě, kdybychom ještě... Tady spálili jedno dřevo. Tak bychom mohli udělat 3 jídla asi. No jasně, pro každýho jedno. Tenhle je velmi hladový, tenhle je taky hladový a tenhle je taky hladový. Musíme pro každýho udělat jedno jídlo. Tak, najes se. Cože, ty vole, si děláš prdel? Že on chce další jídlo, ty vole. Jak se vám ještě konzervu jednu, teda. Tak, nevych spadlý, lehce ranin smutný. Smutný, velmi unavený.
Takže počkej, už jenom Marko, ale je hladovej. Tak se jde najíst. Tam jsme potřeba ještě jednu postelu, vole. Musíme dát až takhle nahoru, to je dost na hovnu. Ještě nepůjde dát tady do sklepa? Jo, půjde. Tak, nastydlý, raněn. Smutný, velmi unavený. Tak, takže ty si jde lehnout rovnou. Počkej, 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 Marko, ne, ne, ne. Ty jsi mám obvazy. No a tyhle ty necháme spát. A tenhle ten je nastydlej, ale my nemáme žádné léky. Nebo respektive máme, ale... Jo, tak já mu je dám jedny. Sedně si to, víš, že jo. Ale bylo by fajn, kdybys furt jenom neseděl, vole, kamaráde zlatej, vole. A kdybys šel, vole, udělat, jestli můžem, udělat nějaký filtry, ty jo. Teď my už nemáme ani palivo, nic, ty jo. Udělej nějaký, udělej aspoň jeden filtr a prdni ho tam, ať můžeme sbírat, vole, to. Ať můžeme sbírat aspoň tu vodu, ty vole. A když potom uděláme křeslo, tak to je to, no. To jim udělá lepší náladu, no. Když si sedne do křesla, tak se mu zlepší nálada trochu. No i na té židle se zlepšuje nálada. To je taková jako... To je taková i nesmysl docela, ale... Dá se ještě něco kraftit tady? Ne. Nemáme prostě součástky nic. Jsme úplně v háji, vole. Počkej, a ještě jednu postel, aby jsme měli pro všechny tři? Ne, ani náhodou. Hm? Tak jo, no, tak ukončíme den a necháme všechny odpočívat asi, počkej, tenhle ten ještě, ty vole. Tenhle ten bych mohl spát v posteli, tenhle ten je taky unavený, tam ten jediný není unavený. Ale necháme ho taky spát. Noci byl klid, no jasně. Seven days to die. Bohužel jsme nic nepřinesli, ale... to byla pěkná kravina, viď, ty vole. Počkej, nevyspalej. Proč je Bruno? Jo, Bruno nespal v posteli, tohle ten je ten. Takže počkej, Bruno pošlem, ať se lehne teda, klidně. Ale týpek může klidně sebrat tu vodu. Jo, ta se vlastně nemusí sbírat. Hm? A tím končíme znovu den. Horší je, že oni už budou mít hlad zase všichni, ty vole, to je. Už máme vodemčený asi úplně všechny ty. Vojenská základna, tam to bude hustá, ty vole. Dobrý jenom, ale jakož tady nikdo není, tak já to si ukončím. Aspoň pojedu dřív pro přítelkyně, nebudu se muset stresovat.
Když byste někdo koukali na záznam, tak abyste, jenom aby bylo info, protože já si myslím, že tady akorát, už ani rutej asi není, tak kdyby někdo koukal na záznam a zajímal se víkend, tak v sobotu asi stream nebude a bude až v neděli nejspíš. A já to ještě napíšu na Discord. Tak jo. Takže díky, že jste přišli aspoň na chvíli. Mějte se, čus.